Dobrý, já to že to bude dělat sladká cutka. To je tam veliká igelit. No to je stačí o igelit a ne o mě. Promiň no. Ty fakt zabiju. Má přitláč, ty vole, Lukáše Genská. No dobrý, další pátek. Teď ty čuráku, já tě fakt zabiju tím nožem, vole. Ty stačí to. No. Sáče, jak ty jsi zdatnej takhle v kuchyni? No já jsem právě včera jsem si dělal super jídlo, chcete si taky? No, jako zajímá mě to. Já jsem si bramboru, kaši a čiločiči. To je jako, že jsi měl, vole, prostě udělaný tělo, příště si jenom osmažíš, veď. To jsem se ani nehospodil, jsem viděl do mikrovlnky. Ale dělal jsem si kaši vlastně. Já dělám vždycky kaši se sejrem a ta je fakt dobrá, kámo. Kaši se sejrem? No, to je hodně dobrý. A pak jsem si dělal i vlastní ostřici. Naučil jsem se krájet cibuli na kolečka.